Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u 55. dílu Let's Playe modovaného Minecraftu Feed the Beast Unleashed. A dneska to bude v duchu dodělávání restu. Dodělávání restu, mám tady pár věciček, které bych si chtěl změnit a upravit. A myslím si, že bychom si je mohli udělat spolu. Nemusíme vyloženě dělat sám. Tady zase ta kostka tady visí. Tady na tom modu je super, že těží dřevo, ale občas tady zůstávají viset kostky. Jako mě je jasný, že on tady pak vyroste strom a tu kostku potěží později, no nechám ho tam. Nebudu se s tím trápit. A ono se nám zase setmělo. OK, jdeme se vyspinkat, než něco začne vůbec dělat. Chci si dodělat farmu na dýně. A to je jedna věc. Protože dýně ještě nepěstujeme, uděláme tu samou, co máme na melouny, takže to bude rychlovka. Měla by být rychlovka. Potom si chci ještě upravit tady to pěstování těch kakaových bobů. To taky by mohlo být docela rychlý. A automaticky budeme zpracovávat ty semínka z těch melounů a z těch dýní, protože to je taky potřeba. Tak kamarádi, jdeme na to. Tady nám ty melouny nějakým způsobem pěstujou, to je fajn, to necháme být. A bych to ještě viděl tak, že tady na nás kouká creeper, pojď tak počkej kamaráde. Umři. Že si dáme tady vedle ještě farmu na ty dýně. A já přemýšlím, já to budu muset dát docela daleko, aby nám to ten golem tady se nesnažil sklízet. Oni tady budou taky zase dva. To znamená, že budu potřebovat golemy. To já si když tak udělám ve střihu, ale potřebujeme kýbl. Na vodu budeme potřebovat, uděláme to úplně to samý, takže budeme potřebovat slaby. A tady mám nějaký, takže si takhle vezmeme pár slabů. Budeme potřebovat ty melounový sídy, teda melounový dýňový. Melounový ne, melounový máme, ty pěstujeme, ale potřebujeme dýňový, tak 10, co máme a budem pod... Oh, 2000 kakaových bobů, fajn. A budem potřebovat ti, to máme bone meal, ten bych ještě tady měl mít v tom ender pouči. Nebo už ne, co? Ne, to tady nemám, takže si ještě vezmeme pár kostiček. Tady. Tak, fajn. OK, jo, a ještě budu potřebovat ploty. Ploty. No a teď už bych měl mít snad všechno. Takže takhle a takhle. Fajn. Jdem na to. Začneme tím, že si sem dáme ty ploty, já jenom přemýšlím, já to dám radši dál, aby se to tady navzájem neovlivňovalo. Oni pak kamarádi rádi těží, nebo se snaží chodit, sklízet i jinam. A uděláme to stejně velký, to znamená, že já těch plotů tady mám, ať to nemusím znovu vymýšlet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Fajné. A takhle daleko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak. A uděláme si tady úplně tu samou. Ten samý prostor, kde nasázíme dýně a on nám to bude golem pěkně sklízet. A pak si nastavíme automatický craftingy na rozbíjení těch dýní a melounů do semínek, no a potom to budeme přivádět do toho squeezeru. Jakoby nic, co byste neznali, ale já si potřebuju trošičku od těch včeliček odpočinout, protože je to dost na bednu. Jo, ještě budu potřebovat Ender chestku? Tady. Tak. Ono je to dost na bednu. A už jich mám teď plný zuby, potřebuju si pár dílů od nich dát pokoj. Tak. Vodu bych si s dovolením tady vzal. O, děkuji. Tak, pánové, kde pak máme střed? Tady. Aha.
Jako no to tady je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5. Štěrk tady, jo. No, to by nemělo vadit. Fajné. Tak, potřebuju nějakou tady bločík, ten si tady dáme a dáme si tam tu čestu, jo, já tady nebudu mít žluté barvy, ono to nevadí. To si dobarvíme dodatečně. Tak, teď lopatku, tu tady mám taky. A je to druhý blok. Takhle kolem dokola. A to uděláme tohleto, pak si upravíme ty kakaový boby. Udělám to tam kolem dokola, aby se to pěstovalo pod plotem. Ještě ukážu, co jsem tam musel upravit, protože se nám tam sekali golemové, což je dost nemilé, ale to nebylo nic, co by nešlo vyřešit. A když pak zbyde chvíle času, tak se ještě vrhneme do tam crafting místnosti a uděláme tam pořádek, protože tam mám taky nehorázný bordel. Nehorázný bordel tam mám, jo. A už to bude, už to bude. Tak, tuk, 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 šup, šup, šup. Jedna, druhá, třetí, jedna, druhá, výborně. To se nám zavlažuje. Můžeme tam dát pumpkinky a jedeme, jedeme dál. Pop, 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 pop. Kolik jich máme, no? Víc jich nemáme, nevadí. Rozpěstujeme si je. Oni nám budou relativně rychle plodit. Doufám. Já bych si teda mohl pro nějaký pumpkin ještě tady zaletět, to je fakt. Než čekat, až mi vyrostou. Tady někde bych je měl mít. Na to potřebujeme ale sekirku, že? Oni totiž pumpkiny byly někde. Ale já tady mám jednu. Nemám, už jsem myslel, že tam mám apiárinu volnou. Pumpkiny jsem tady někde zahlídl. Pumpkini. Jo, a tady je zrovna Chunk Error. Aha, tak to nevím, to jsem asi. To sem asi nepoletím, já bych se mohl samozřejmě relognout. Ale obletím to nebo neobletím? Jo, ten vede až někam úplně daleko. Sem vede. Počkejte, já se zkusím relognout. A uvidíme. A já chci lítat. Dobrý. Už jsem se lek. Dobrý. Se nám to spravilo, to je fajn. Jenom teda ty pumpkini. Já jsem je tady opravdu někde viděl, ale to jsou daleko domova? No asi jo. No, tak to než je najdu, tak to se to mi tam vyrostou. Takže já se vrátím domů. Já se vrátím domů. No, nejsou tady, no. Ale jsou tady. Hele, včelky skovaný. No, nepotřebuju. Nech včelky včelkama. Nech je na pokoji. Oni byli možná tady na tom kopci vzadu. Nevadí, tak snad se nám to nějak rychle načte. Jo, tady už mám dokonce vyrost. Co ty kamaráde? Jo, nevšímáš si ho, je daleko od tebe, to je fajn. Tak. Jo, a to zase budu mít stejně jenom jedno semínko. No to nevadí, necháme je vyrůst. Počkej, co dělám, takhle. Jo, čtyři oni z nich jsou. Aha, čtyři semínka. OK, já jsem myslel, že bývá z pumpkinu jenom jedno. To jsem se splet, to vůbec nevadí, tak šup. Rosťte. Rosťte. My si můžeme připravit, nebo já si můžu připravit ty golemy. Zaletíme tam. Zase budu potřebovat jednoho dřevěného a jednoho toho zvítu. Doufám, že tam nějaký budu mít. Tady je 10, asi radši vezmu hned. Než mi to spotřebuje. Než mi to spotřebuje. Merli. Než mi to spotřebuje fermenter. Protože pak bych musel čekat.
Jo, a tady potom taky si chci udělat pořádek, uděláme to tady trošku jinak, jo, tady tyhle ty sklenice tady všude, to je bordel, nehorázný bordel tady mám. Jo, co jsem to chtěl, dva golemy. Dvě jádra, výborně, jedno druhý a vít mám u sebe, budu potřebovat tohleto dřevo. A to je tak nějak všechno, tak. Golema vyrobíme, toho už jsme vyráběli několikrát, v tom není problém. Maso, dvě masa a osm těch duchů, nebo těch esencí, 5, 6, 7, 8 a budeme potřebovat dva golemy, takže 5, 6, 7, 8. Tak. Co, sklenice jsou tady plný, co? Vybral jsi to naposledy? Vybral. No. Když tak pak zase dáme nový skleničky, to není až takový problém. Tak, tohleto a dvě masa. Tak, máme jednoho golema a teď budeme potřebovat ještě ještě tady tohleto dřevěného. Což je stejný postup. Tak, ty to tady? Jo, tady máš ještě volnou skleničku. Ty to tam odnos všechno, prosím. O, děkuji. Tak, takhle a dvě masíčka. No, tak to si vytrhnul víc, no to nevadí. On si s tím poradí. A dřevěný golem. Fajn. Odnos to tam. Já tady nemám chunkloader, tak já počkám, až to odnosí. Já počkám, až to odnosí a půjdeme pryč. Taky bych sem ten chunkloader, ale já jsem si říkal, že tady je celkem zbytečný. Akorát by se mi tady spawnovali tady tyhle ty slimáci ošklivý. Fajn, nemocuť. Máme jeden golem, druhý golem, jo. Já si tady vrátím to dřevo, to sebou tahat nemusím. Dřevo sebou tahat nemusím, ten ví taky ve finále, ne, ten tady může zůstat. A jináč tady nic nechci nechávat. Fajn. Jo, a už zase tma, jo. Ty brďo, to jsou věci. Nevadí, jsme doma. Jdeme se vyspat. Jo, ta Ender čestka budu potřebovat to žluté barvy, vole, já tam... Jsem nějakou žlutou kytku viděl nebo neviděl? Tamhle no, tak ta na portálu zrovna si ubrat nemusím, na tom tam craftím. Hele. Dar. Počkej, mám tady tu hůlku, mám. Umři, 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 umři. Fajn. Další. Hehe, jo, dva velcí. Tak moment, pánové. Nazdár, tak enderperly si zvolím vezmu, když jich mám dost. O ty není nouze. No. Tak, žlutá kytička, pojď. Ať můžeme obarvit čestičku a budeme to mít. Nerostou, jo? Rostěte. Nerostou, no? Nerostou. Potvory, nevadí. Tak, co jsem to chtěl? Jo, dát sem toho dřevěného golema na čestu. Počkej, kamaráde, a když ho obarvím, nebude ti to vadit, že ne? Teď, v této fázi. Běž tam odsaď. Nemělo by ti to vadit. Odhodíme. Vem si to. A dej to do čestky. Jo. Tohle toho golema potřebujeme na ty melouny, no, ale tak já bych potřeboval by nějaký vyrost, když teda on by to měl sklízet. Teda na melouny, furt. Na dýně. Tak co, nevyrostete? Aspoň jedna. Ono, jako by to nemusím vyloženě určovat, že bych to na to musel kliknout, ale přijde mě to lepší. No nic. Počkáme, až vyrostou. Zatím si tam půjdu. Zatím si tady jdem upravit tu farmu na tyhle ty kakaový buby. Já jsem totiž je měl jakoby vytažený nebo nasázený i dole na tom dřevě ve spod a oni se mi tady ty golemové o to zasekávali. Což je dost jakoby na prd. Což je dost nežádoucí, takže já bych to tady upravil celý, bych to předělal, posunu to dovnitř. A rozšířil bych to i do těch boků, nejspíš určitě. To znamená, že ploty tady nějaký mám, ale to bude málo, no, uvidíme. Celý to tady musím...
Odsekat kolik já tady mám těch? 47, no. To nevadí. Celý to tady takhle odsekáme. Pozbíráme, co pozbíráme, než nám to zeberou golemové. Doufám, že nějakého nezabiju. Nerad bych. Nechoďte mi přece, Kirku, pánové. Ty! Jsi odsaď! Vůbec... No jasně, sklízej, ale dej pokoj. Ne! Ne! Šup, mazej! No, kolik jsme toho pochytali? 630 dřeva, no dobře. 18, kochá bínc. Tady vrátím zpátky ten plot. A nahoru. Běž dovnitř. Běž dovnitř! Běž dovnitř! Ty! Ne! Mazej! Jedeš odsaď? No. Potvoro. To mi dej. Vrátím sem ty ploty a... Jestli mi to vystačí, když tak si ještě nějaký 6. Jo, to vystačí. A šup, šup, šup. Výborně. A nahoru dáme teď to dřevo. Nahoru dáme teď to dřevo a tím to budeme... Chtěl asi vylez tady nahoru, co? Ne! Ještě, že mám otičku u sebe. Tohle mě štve, tady to zašlapávání. Když to člověk potřebuje, tak to nejde. A když to člověk nepotřebuje, tak na to vždycky šlápne. Tak, dřevo. Šup, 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 udělám takhle pěknou řadu dřeva a oni by na to měli krásně došáhnout. Na horní řadu a nebudou se mi tady o to zasekávat jako naposledy. Což bylo dost na prd, dost nežádoucí. Tak, ještě tady bych to udělal. 17 dřeva, no. Vezmeme si, měli bychom mít dost džunglovýho dřívka. 12, 11, 10, 9. A ještě tady, a nevím, jestli to dám ani zepředu, ale tak to snad ani nebude potřeba. Ono těch toho kaká za stolik nespotřebováváme. Aspoň zatím. Samozřejmě časem. Samozřejmě čas se může změnit, 2, 1, úplně přesně mi to vyšlo, krásně no. Teď si tady vezmu nějaký to kakajíčko. A, wow, musím se nějak zasek tady. A nasázíme ho sem. Bych potřeboval tady pánové slést, ale to zas rozšlápnu, že jo? Nedošlápnu, dobře. A uděláme tady, snad to budou sklízet, ale měli by. Jo, sem to nepůjde dát, no to nevadí. To nevadí vůbec, ani trošku. Měli by to sklízet úplně bez problému. Počkej. Dáme to. Stejně jak je to tam. A už to tady bude mít krásně připravený. Výborně. Nechám růst, mrknu na ty melouny, jak dopadly. Jestli už bude mít... Jo, teda melouny, dýně. Sakra, proč tomu říká melouny, když je to dýně? Co? Takže zaprvé, kamaráde, já bych si potřeboval tady vzít tady tyhle ty dýně, tyhle ty aspoň, tyhle tři opovat... Ne, neber mi to. Ani, no, koukej se tam, tam je to hezký, koukej se tam. Jo, otoč se. Ne, nekoukej na mě, koukej dozadu. No, dobrý. Pumpkin, tak výborně, no daří se, tak. 12, už to bude stačit nebo ne? Už to bude 4, 3, 2, jo a to si nech. To vem si to, no. Tak, rozpěstujem to tady a už se budem moc konečně dát toho golema. A tohle nám poběží, já jsem ještě pak musím dát torčky samozřejmě, protože jsem tam dal jenom 4, co jsem tady pozbíral po zemi. Což není zrovna dvakrát moc. OK, jo, a ještě to golema chtěl jsem dát. Tak kamaráde, mám pro tebe úkol, budeš těžit tyhle ty dýně, no, super, tak, tady nám to funguje. Výborně, tak, tady nám to tady doufám funguje, tak to sklízíte to nebo ne?
Co? Tady máš. Kde jste? Tady je jeden. Tady je. Ty, běž to sklidit. Tady to běž sklidit. Skliď to. Já ti říkám, skliď to. Moc mě neštvi. No. No přemýšlej o tom, co děláš. Jo, máš to sklidit. Ty pánové, jestli vy to nebudete sklízet a já budu muset to ještě upravit. Nebudu se tady s tím rozčilovat teď. Jsou tady nějaký 3-4 zralí, tak uvidíme, jestli zmizí nebo jestli tady budou furt. Teď se s tím nebudu trápit. Kašlu na vás. A jo. Tohle může všechno přijít pryč, to už nepotřebuju. Tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju, enderpadly už vůbec ne. Kýbl si můžeme uklidit, já teda nevím, proč sebou tahám tolik kýblů, ale ono je to celkem... Říkal jsem uklidit. Ono je to celkem jedno. O, dva jsem si ale nechat mohl. Proč to nesklízíte, pánové? Tak to jako, co ono? To je zralý, tak byste to měli sklízet. Už je tady nějaký zásadní problém. Možná je to tím, že je to na plotech položený. No jestli to bude za chvíli celý zralý a vy to nebudete sklízet, tak já to budu muset ještě předělat, no. To se nedá svítit. Každopádně, co potřebujeme? Tohle si vezmu s dovolením, tohle taky. Seed oil. A já budu chtít tyhle ty semínka automaticky do toho posílat. Aby se nám to nacpalo do toho carpentru. Což by neměl být problém. Aby to tady bylo neustále plné. S tím pádem, ale já tady musím zrušit recept, protože by nám to vyrábělo jak blbý. Otázka, jestli tady mám udělat, já tady budu muset udělat stejně i nějaký tank, ale nebudu tady dělat takovýhle hovado velký zbytečně. Na ten semínkový olej uděláme tady čistě jenom takovou tu klasickou trubku. Ovšem to znamená, moment, tady tohleto já u sebe zrovna, no, dobře. Ovšem to znamená, že bych tady předělal i tuhletu věc. A tady mám víc místa. Posunem to oblok. Že jo? Jo, posunem to oblok. Počkej, můžu to vykopat? Můžu, že jo? Jasně. Já to dám tady takhle vedle. Jo, a já budu potřebovat, ale... Jo, já budu potřebovat, ale... No, tak to jsem... No, to nic. To jsem se mohl vzít dopředu. Já budu potřebovat MI kabel jeden. Doslova jeden kabel mám. Budeme potřebovat, kde to mám? Tady to mám. A tak. Abych to mohl propojit. No nesklízí to, no. Já to budu muset nějak... Já si myslím, že to je možná tím, že to je na těch plotech. To je možný. Tak, moment. Přístupový terminál, kraftící terminál. Ten přístupový mě stačí tady. A kraftící dáme tady. Tady sem. Je. No tak zrovna to je obráceně. Zrovna to obrácení nesem chtěl. Crafting, no? Tak já jsem to splet. To nevadí. Ježíš Maria! No tak mi to dej. Tak mi tu kostku dej! Rucíš. Naval kostku. Tak, tam a tam. Tak, tu červenou mám tady. A crafting terminál, sem, jo, a přístupový sem, jo, výborně. Tím pádem jsme si tady jakože uvolnili místo, já tady ty kabely ještě budu muset asi posunout. Jo. Já si říkám, že tady něco lítá, je tady ten, už je pryč, mrzák. Já to tady budu moc konečně posunout celý a... Aby to bylo nějak inteligentně vymyšlený. Centrifuga potřebuje pouze a jenom proud. To tam dejme tomu máme. Pak je tady ten carpenter a squeezer. A já bych potřeboval do toho squeezeru posílat semínka, což by nebyl problém. To tam můžeme posílat díky tomu do tomu kabelu. A z něj vytahovat ten. Takže já to dám tady takhle, posunu celý oblok. A energie, kudy má tam pak pošlo energie, já se zezadu celý, tady obejdu.
No nevadí. Já to tady takhle celý musím posunout ti. Posunout ti, abych tady měl prostor. Prostor. To je dilema. Když to dám tady dolů. Tak moment, já si tady udělám ještě. Já budu potřebovat i tyhle ty redstoneové konduity. Konduity, ty mám tady. Tak. A musím to tady celý jakože posunout dozadu. O pár bloků, abych si tady jakoby udělal prostor na to všechno. Moment, jak to tady zapojíme? Jo, to jsou věci. Tak moment, konduit, já to dám, já to dám. Takhle dozadu, takhle dozadu. Takhle nahoru, nahoru a sem. Tím pádem, tohle můžu zrušit. Jo, a sem mě bude dát nějaký blok. Fajn. Fajn, je to fajnový. Tím pádem tady to pak budu moct zaházet. To je pozitivní věc. Já bych si tady dal ten blok. Abych to tady oddělil, tady nic nebude. Ano. Tím pádem tohle můžu oddělat, pusť. A sem přijde v každém případě ten squeezer. Tak. To je bez debat. To je bez debat. Do něj musí přijít energie. A ještě kabel. Jak já to udělám nějak rozumně, aby to nevypadalo úplně blbě. Že já bych ten squeezer mohl teda vyloženě úplně schovat. On tady nemusí vůbec být vidět. Já do něj ty semínka budu posílat stejně automaticky a nic jiného v něm dělat nebudem. To je fakt. On by tady nemusel být vůbec na očích. Jo, protože já když do ní teď přivedu trubky a všechno možný, tak tady si rozbiju zeď, což se mně úplně nelíbí. Tak moc. No jo, a to jsem v tom případě tohle nemusel posouvat, no nevadí. To znamená, že bych ten squeezer prásknul sem třeba. On se nám nabije energií, výborně. S tím, že do něj tady tudyma připude storage. Je to storage? Ne, je to, není to storage. Je to. Už se nespomínám ten název. EMI export, ne, import. Export, jo, export. A ne basic, já bych potřeboval. No, potřeboval, nepotřeboval. Fuse ne, tady. Precision. Export, precision export. Bas. A, děkuji. Děkuji moc. Jo, a budu potřebovat ale klíč. Klíč tady máme. Tak, na druhou stranu. Výborně, výborně. A do něj pak dáme semínka. Fajn. To znamená, že máme energii, máme zásobování semínkama. A teď tam budeme muset tady odsud vytáhnout ten likvidakt a posílat ho tady do. Jo, tak udělám vlastně, no. Do. Sakra, do tenku. Do tenku, do tenku. Já bych teda si udělal rovnou zásobování, to bych mohl. To znamená, že potřebujeme melon. S dovolením, jeden melon a jeden. Jeden pumpkin, jestli už tam nějaký máme. O, už dokonce. Jo, dva sýry. Jeden pumpkin a mně stačí sít. Tak, z melounu si taky uděláme semínka. Fajn, nastavíme si tady zásobování. Po stacích klidně a pumpkini a melony. Co? Dáš nebo nedáš? Ale měl by zásobovat. Vždycky zás... No.
Export. Nebo kudy vás to tam posílá? Ze spodu? Z vrchu? Ze předu? Co? Měl bych tady mít ale nějaký... Moment, já udělám takhle pár semínek. Milonových a vrátíme je tady do oběhu. Jo, zásobuje, no. A squeezer, squeezeruje. Rovno nám bude vyrábět seed oil. Fajné. To máme milony a pumpkiny. Asi ještě udělám ty pumpkinový. Takhle. Rovnou a... Necháme je tam nazásobovat taky. Jo, už tam jsou taky. Fajn. Takže tohle nám bude automaticky vyrábět a teď teda potřebujeme dostat sem do tenku ty ten seeds oil. A já bych to dal asi o blok dál, protože ono se mi to stejně tady jakoby nespojí. Já tady budu muset tu trubku natáhnout v každém případě. I když to já bych mohl ze spodu, no. Kam já ten tank dám? Já ho dám asi sem. Udělám vysoké, no to se dá v podstatě zvyšovat do nekonečna, nebo do, jak budeme potřebovat, že? V tom by problém nebyl. Sem dáme ty červené bloky, už tak rovnou. Ono se nám to aspoň krásně sková, s tím, že budu potřebovat ten červený blok a i tady dole. Tak. Jo. A tady potřebujeme ten tank. Jo, to má dokonce vyrobený, tak to je fajné. A uděláme si tady... Kam jsem ho dal? Sem ne. Uděláme si tady takhle tank a z něj sem pošlem... Do něj sem pošlem... ten olejíček, já přemýšlím kudy. Tady budu muset asi spodem. No nevadí. To znamená, že teď budeme potřebovat likvidakty. Liquiduct, tady budeme potřebovat páčku, tak a snad už to máme všechno, co budeme potřebovat. Jo, a to tady pošleme zezadu. To tady pošleme zezadu, já tady všude musím, dám ty červené bloky potom, takže... Ne, tohle nechci. Co jsem to vzal? Jo, já to mám tady vzadu, já si říkám. Likvidakty, s tím, že tady nastavíme výstup. A někam se musím dát páčku, já ho dám tady dozadu. Ona by neměla nějak zvlášť cokoliv ovlivňovat. O, tam je nějaká jeskyně. Ona by neměla nějak zvlášť tady cokoliv ovlivňovat. Aspoň doufám. Takže když ho teď zapnu, tak by nám to mělo krásně začít plnit políčkem. No, jasně, jo, tam ještě málo. Nevadí. Tak, to bychom měli plnění a ještě budu potřebovat samozřejmě z toho dostat ten olej pryč. Jo, což bude tady spodem. Ještě oblok, ne. Už oblok nemusíme, protože tady přijde stejně ten červený ten kámen, ale musíme sem dát páčku. No je mi líto ho tady nechat ten kopr. To znamená tak a potřebujeme páčku, tady mám. Tak zapneme ji a dáme sem likvida, který pak přepneme. Tak. Dáme ho takhle a tady ho vytáhneme do toho carpentru. Jediná vlastně trubka, která tady bude vidět, tak tady bude od spodu, ale to si myslím, že by neměl být až takový problém. Já to celý, když to celý zadělám do toho červeného kamene, tak to bude potom dobrý. Bych řekl. Tak, to by šlo a tady to můžeme klidně nechat plnit. To znamená, že já to tady musím přepnout
A tady se nám to, výborně, tady se nám to plní olejčkem. To znamená, že až tohle se naplní, tak se nám naplní ten tank. Tak a já teď to tady chci celý zaházet. Jo. To znamená, že potřebuju tenhle ten Bloodstained Stone. Mám ho vyrobený? No, mám jich tady ale 30. To by nám mohlo tak nějak vystačit, tak. OK, takže co my potřebujeme? My potřebujeme, jo. Ale tohle je špatně. No, ne tak úplně. My to potřebujeme skovat. Já se tady vezmu do ruky tu rukavici, abych nemusel ty bloky nějak složitě sbírat. Tak. A musíme tohle pryč. A tohle pryč. To znamená, že to zadělám tady a tady. Jo, ještě to bude vidět tady pod tou páčkou. To znamená, že musíme tohle všechno ještě zadělat. Tu páčku tam budu muset za znovu, to nevadí. Pryč, pryč, pryč. A tady všude přijdou tyhle ty bloky. A páčku vrátíme. Tak, tak. Zase ty bloky, kde pak je mám tady. Přijde sem dát ten blok. Tak, to by bylo jakoby celý tady zadělaný. S tím, že ještě musím zadělat celou tuhle tu stěnu. Aby nám to tady neprosvítalo. Takže jeden, druhej. Jak to daleko budeme muset zadělat? No hodně, až tam dozadu. Komplet celý, páni. To jsem tady mohl udělat někde zatáčku. Nemoh, no, nevadí. No, že tohle to celý ještě tady takhle zadělám. Tak, tak, tak. A, tak. A tady. Trefím se, ano. To by šlo. Pak zaděláme tohleto komplet. To by taky šlo. Pak zaděl a pak tohle musím předělat ještě. To musí pryč. To znamená, že přijde blok sem. A sem. Sem ho nedám. To nevadí, dám ho. Jo, za to, no jo, dobrý. Dám ho sem. A kde ještě prosvítá? Ještě nám to prosvítá ta tady vzadu. Znamená, že bych tam rád kopnul, ale to se mi asi nepodaří a rozkopnu akorát tu. No jasně, no, to jsem čekal. No, to jasně, to jsem taky čekal. Musíme tam vrátit tyhle ty věci. To znamená, že prvně tam dál ten blok, jestli tam došáhnu. Došáhnu tam nebo ne? No, tak, vlez tam. Jo, došáhnu. Dobrý. Dáme sem ten... Zpátky tam ten energy conduit, tak. A pod tím liquidactem taky ještě tady budou... Taky ještě tady budou ty bloky. Tady bude blok, tady bude blok. A... No, dobře. To znamená, že tady a tady a sem přijde ten conduit. Teda ten liquidact. Jo, no to by nám mělo fungovat. A nemělo by nám to tady nikde snad prosvítat žádnej, tamhle vzadu možná trošičku, ale to už bych asi neřešil. To už vypadá dobře. Ono, teď to vypadá, že tam není nic vidět, ale to se všecko změní, jakmile tam bude ten Seeds Oil, abych ho tady mohl klidně takhle se tady toho zbavit. Funguje nám to, jo? Jo, to se nám plní. Tak, to je jedna věc. To je jedna věc, rukavice můžu vypnout. A, co teď potřebujeme dál? Teď budeme potřebovat zpracovávat ty melouny a ty dýně. A já se musím podívat, jak dlouho točím, abych tady nekecal hodinu. Protože si myslím, že jsme se s tímhletím docela zdrželi, takže udělám střih. No, tak já už tady o tom kecám 40 minut, o tom dělám. To znamená, že já se teď s vámi rychle rozloučím, ale chtěl bych to dodělat a nejlépe s váma. To znamená, že v dalším díle si to dokončíme, to automatické zpracování a podíváme se do toho... Nesklízí to, no. Podíváme se do toho Towncraftu, tam to tak ještě upravíme. Takže příště se na vás zase těším. Já děkuju, že jste se dívali. Snad se to aspoň trošku líbilo a ahoj!